Penny kartou pořídíte jen za 59,90. Více na penny.cz. Postřely v akci. Melon vodní kilo za skvělých 6,90. Kladenská pečení 100 gramů za 17,90. Nebo kuřecí párky kilo za 39,90. Penny, nakupujte hezky česky. Ale nedáte mi poslední chutná. Anýs, bílá čokoláda, pistácie a hodně mléka. Zkuste nový Milen Milk, bílá čokoláda, pistácie. Volejte se šťastným tarifem do všech sítí jen za 377 korun měsíčně. Sazka mobil, měníte vaše mobilní číslo na šestá. V Kingsu si vytěžku stvořujeme a dokonalému osvědčení. Ze zdejších sadů pečlivě vybíráme čerstvá jablka a připravujeme z nich sajt.